Tož, zdraví vás krafák, farmář. Můj strec mi odkázal tady farmu a nechal mi tu nějaké ty stroje a ještě 50 tisíc euro, se kterým mám tady hospodařit. Tak já jsem se rozhodl, že se toho ujmu, že půjdeme tady pokračovat ve farmářské tradici naší rodiny. Jede auto, jeď pryč, já potřebuji jet s tím kombajnem tady, ne? A prostě, abych tak řekl, rozhodl jsem se, že udělám, no, to tady s tou dopravou to bude opravdu zábavný. Rozhodl jsem se, že uděláme takový menší let's play na Farming Simulator 2017. Našel jsem mapu, která je taková jediná zajímavá, protože má tady takový malinký políčka a malinký cesty, která trochu připomíná, řekněme, Čechy, když jako v okolí jsou takový velký hory, což úplně Čechy moc nepřipomíná, ale stáhl jsem si sem ještě nějaký další módy, jako třeba tady ten úžasný kombajn, kdo jste staršího ročníku narození, tak tenhle ten kombajn určitě jste někdy viděli na českých polích, jak sklízí, takže mám tady pak ještě Zetor a nějaký další takovýhle prostě jako starší stroje. Hraju na těžký nastavení, což znamená, že budu muset třeba třikrát hnojit. No a teď jsem se rozhodl, že jako první, co udělám, že půjdu sklízet tady to pole, který je připravený ke sklizni. A jinak, tato mapa samozřejmě začíná úplně se standardníma nějakýma strojema. Já jsem všechny prodal a nakoupil jsem si víceméně všechno, co jsem si nakoupil, tak je modovaný, kde to začíná. Tady mám valník, takový ten fakt prostě český valník. Auto bohužel jsem nesehnal nic jiného, mám nějakého Chevroleta, ale 660, takže vypadá jako starý. Kombajn má blbej náhled, ale to je ten, ve kterým sedím, to je ta lišta. Mám kýrovce, úplně bomba. Zetora jako traktor a Kamaze jako nákladák. Do farmingu patácky existuje víc použitelnějších takových starších strojů, ale já teda hraju 17, takže to ještě nemám, takže tak jsem se prostě rozhodl, co půjde, co se ženu, tak takže tady budu mít, já myslím, že už můžeme začít kosit. Ano. A teď nevím, jestli co ono to bude dělat. Já nechci, jo, ono to řádkuje, to já nechci. Já chci rozhazovat. Protože nebudu dělat balíky slámy. To je moc práce a za slámu je málo peněz. Takže tak nějak, když jsem všechno prodal a nakoupil jsem si tady ty stroje, tak mi zbylo nějakých necelých 50 tisíc euro. Takže uvidíme, jak se mi podaří hospodařit. Já teda první co, tak tady to sklidím, bude tohle pole na sklizení, jinak mapa. Vidíte, že i oproti defaultní mapě, která je fakt velká, nebo jako prostě za to takhle ta mapa je docela malá. Tady z toho, z téhle mapy mi vyplývá, že ta pětka je moje. A to je z polí víceméně všechno. Jsou tady ty G. G3, G1, G2, G7, 8, 9, 10. Ale to jsou louky, na kterých je tráva. Takže možná nám nakonec nezbyde nic jiného, než dělat seno. Balíky a prodávat možná. A nebo to můžeme, je tady ještě čtyřka, která je kultivovaná, takže na tu můžeme zasít. Takže to pak bychom možná mohli třeba některou
některý tohleto z těch polí zorat a nebo luk zorat a udělat si tam vlastní pole. To taky není, to taky by neměl být problém žádnej větší. No a jediný co, tak samozřejmě tady nemůžete používat pomocníky, což já ani nechci, já prostě to chci tak jako hrát, jako když opravdu jsem tady zdědil starou farmu se starýma přístrojema, mám nějakou menší finanční rezervu, která mi, zdá se mi, že mi ubejovají peníze, ale nevím proč. Je tady i lesní hospodářství, je tady nahoře jsou tady vlastně takový les, plus tady jsou ještě takhle nějaký tady drobky občas, lesový. A je tady sawmill, je tady prostě pila, kde vykupují dřevo, vykupují štěpku a tohle. Takže to všechno ještě můžeme klidně rozjet i nějaký lesní hospodářství a prodávat něco tam. Já jsem zvědavý, jaká tohle mapa bude. Zatím se mi docela líbí. A koukám, že tady problikávají textury, ale tak hold, asi nemůžeme mít všechno. Líbí se mi hlavně, že jsou tady malinký políčka, takže to nebude takový jako velký problém při tom obdělávání a sklízení. Konec konců ta pětka, na který právě teď jsem, která mi teda už patří, jsou tady i mise. Vlastně u každého toho políčka, kde je tenhle ten vykřičníček, je i klasická mise. Ta pětka je konec konců jedna z největších polí, vlastně, na kterým teď jsem. Vidíte, jsem to, je to jednou v obědu a budu mít dost hotovo, takže to je vlastně opravdu. Oh, co to je? Tady je něco. Tady je nějaká chyba, že se mi tam blbě jede s tím kombajnem. Asi nějaký terén hodně prudkej. Brzo už budeme muset přivést traktor. Ještě nemám mod na poškozování pole, když je už zase to a jedete po něm se strojem, tak by se to mělo ničit. Tenhle mod nemám, takže to bych si měl pořídit určitě, abych to měl ještě jako těžší a realističtější. A jsem zvědavý, jestli se mi podaří zkrachovat. Půjčku žádnou nemám. To jsem splatil vlastně tím, že jsem prodal ty stroje, které jsem tady měl. Takže jsem s tím splatil i půjčku, která na začátku při té těžké obtížnosti máte. Asi 100 000 jakoby půjčeno. Takže mám 55%, když jsem objel jednou to pole. 57, 2500 litrů, což je celkem v pohodě, protože ten kombajn, teda ten valník je docela velký. To máme tadyhle zatím Zetorem, jak tam mám toho Kírovce, tam mám toho Kamaze. Zatím s nima nemám žádný velký plán. A tadyhle mám toho Chevroleta, no je to bohužel Chevrolet. Určitě by se mi líbilo, kdybych tady měl třeba Avi nebo něco takového, ale to jsem zatím jako nesehnal, takže se spokojíme s tímhletím. No nicméně mám tady teda Zetora Krystala. Ten má myslím 45, počkej, já jsem v kombajnech, kde jsou traktory, na konci jsou vždycky ty modovaný, je to krystal, nastavení motoru, mám tu 120, 45, což znamená, máš 140 koní, a pak teda mám toho Kírovce a ten má 220 koní. Takže poměrně jako samozřejmě slabší stroje, když to porovnáte. No tak ty jsi šikovnej chlapče, tak pojeď. Pojeď. No pojeď. Proč nechce jet? Tam budeš stát a blikat? Tak počkej, já tady vyjedu na chodník a objedu tě, jo? Když to porovnáte s těma moderníma strojema, tak samozřejmě je to docela směšný, když tam můžete mít třeba 600 koňový traktory a takhle. Ale tak pro tu naší malou venkovskou farmu
to rozhodně stačí. Budeme si tady takhle hrát pomalinku, opatrně, prostě dělat si to svoje malozemědělství. Tak, jsem tady, teď bych potřeboval nějakým způsobem, vidíte, to je úplně takový ten prostě klasický, co můžete prostě vidět na vesnicích, prostě úplně klasický ten valník. Takže roztáhneme rouru, já možná s tím kombajnem kousek couvnu tady k tomu stromu, nebo počkej, já s tím takhle najedu nějakým způsobem dál, aby jsem s tím traktorem nejezdil zbytečně do toho pole, když nemusím. A pajle bych s ním pak odjel po té cestě, počkej, abych do sebe nenarazil, no to je blbost, tak počkej. Tak, počkej, podíváme se takhle zvenku, podjedeme tam, tak, a on nám to hezky do nás vyloží. No, on je velký docela ten valník, takže to je v pohodě. Já mám v tom kombajnu teď nějakých 2000 litrů jsme tam měli, že jo, takže jako to se tam toho vejde hodně. Tak. Jinak mám dojem, že jak ta mapa bude na mě zlá, když to pole teďkom mám sklizený, tak já teď si nejsem jistý, jestli ho budu ho muset zorat. Budu muset zorat a pak ho budu muset kultivovat. Teď nevím, jestli mám nástroj na orání, co mám v garáži. Mám kultivátor a mám secí stroj. Já budu muset koupit ještě na orání něco. A to vemu za toho kýrovce, něco větší, asi koupím na orání a budu orat tím kýrovcem asi. Tak, tadyhle s tím couvneme trošku pryč na tu cestu. Oh, to se mi nepovedlo. Tadyhle to couvání s těma, když to má osu, tak to se mi prostě moc nedaří. Na to nejsem moc šikovnej. Jsem se ještě pořádně nenaučil. Tak. A my můžeme pokračovat ve sklízení. Jo, ale to bych musel předtím nejdřív zapnout kombajn. To se mi moc nepovedlo. Já samozřejmě nejsem vůbec žádný zemědělec. Můj vrchol zemědělství, že jsem se, když jsem byl menší, tak jsem se projel v traktoru, když se otáčela sláma. Takže neznám takový ty různý způsoby a jak se co správně dělá. Nicméně baví mě to, ta hra, líbí se mi to. Když hraju na Twitchi, tady jsem vynechal pruh. Když hraju na Twitchi, tak tam teď momentálně hodně dělám dřevo. Dal jsem si tam za úkol, takový les tam je velký, takže ho vykácím, tak to mě taky baví. Já tady hodně vynechávám, člověče, jak se koukám z té kabiny, tak jedu blbě a vynechávám tam. Mám teda těžkou obtížnost, což by se mělo projevovat i na té spotřebě. Takže by to mělo jako chlastat docela, ale zatím pořád teda mi to ukazuje tady třeba u toho kombajnu docela jako plnou tu nádrž, tak nevím úplně, jak moc ta spotřeba tady funguje nebo nefunguje. Mě to zajímalo. Ale myslím si, že když se kouknu do nastavení, tak mám tady provoz zapnutý. Pomocník, využití paliva výchozí, nižší výchozí. No, tak mám výchozí využití paliva, čili by to mělo žrát normálně ty stroje. Tak uvidíme.
hraju na klávesnici. Hrál jsem chvíli z začátku, jsem hrál na volantu, že jo, protože já mám ten Logitech G27, což je dobrý volant. Hrál jsem chvíli na volantu, ale zjistil jsem, že tam tady v té hře se dělá tolik věcí, kromě toho, že člověk jako jezdí a zatáčí, že prostě pořád jsem šahal na klávesnici a na myš a nakonec teda jsem ten volant úplně odložil. Ještě jsem si pokusil nastavit ovládání na gamepad, což je docela zajímavý nápad, myslím, že by se to s tím hrál dobře, akorát bych si musel zvyknout. Já už jsem teď jako tak zvyklý na tu klávesnici, že už mi to jako ani nepřijde, že už mi to nepřijde, samozřejmě při tom řízení je to jako troška jako nevýhoda, ale jinak se mi jako dělá docela dobře na té klávesnici, takže prostě jsem to takhle dál už jako neřešil a hraju to na klávesnici a je to v pohodě. Tak co myslíte, povede se mi tam couvnout k tomu, abych se to tam vyložil? Jo, povede. Já nejsem odborník jako na kombajny, ale řekl bych, že to, co se tady nahoře točí na tom motoru, tak to je vzduchový filtr a ten by se točit neměl. Myslím si, zdá se mi to. Vypadá to prostě jako vzduchový filtr. Tak teď bychom měli jak jezdit. Teď jsem to udělal dvakrát dokola. A teď by jsem, myslím si, měl sekat jako rovně a otáčet se už jenom jako na konci. Což já nevím, co u tohohle pole přesně bude znamenat rovně, ale zkusíme jet takhle a pak zpátky. Ono už jako, teď už to začíná být pomalu jako sklizený, jako ne celý pole, ale už myslím, že takhle párkrát projede. Tady škoda, že tady problikává ta tráva přes tu hlínu. To je docela divný teda, myslím si, že by to nemělo dělat, ale hold. Je to mapa od fanoušku vytvořená, tak co se dá dělat? Ani nevím, myslím si, že oni docela tady ten, jak se jmenuje ta firma, co to hru dělá, teď si to nespomenu, ale že se jako hodně snažej, já bych mohl takhle vždycky vypnout ten kombajn, co na konci, že se jako hodně snažej podporovat jakoby ty tvůrce těch modů, protože přímo mají nějaký editor třeba na ty mapy a mají i nějakou knížku, kde prostě popisují, jak se dělají mody pro Farming Simulator, což je docela sympatický. To se mi líbí, protože prostě lidi pak můžou jako to. Nevím, jak je to těžký, myslím, že Kaspi dělá nějaký tutoriály na to, nebo aspoň vysílá live, jak tvoří mapu, což by mohlo být zajímavý, protože zjistil jsem, že mě docela baví teď, jak hrajou ten Planet Coaster, který mimochodem musím znova zmínit a znova doporučit, to je to fakt výtečná hra, tak jsem zjistil, že mě to docela baví, takovýhle tvoření, tak možná bych mohl zkusit i jako třeba si udělat mapu do Farming Simulatoru, a říkám, nevím, jak je to těžký, nejsem třeba vůbec, hele, já tady vezmu, co jsem vynechal, nejsem třeba vůbec jako neumím s žádným jako 3D programem, ale tak myslím si, že ten editor zase nemůže být tak jako extra hodně těžký, že jo, na používání. Tak by to mohlo být zajímavý, no. Zkusit prostě si udělat nějakou, třeba po paměti, že bych to udělal třeba jak to vypadá u nás na chalupě, veď. Protože tam jako máme v pár polí v okolí vlastně, je tam les. Je tam hodně lesů, ty jsou teda chráněný, protože to je nějaká ta šumavská oblast. Ale tak to by pro herní účely nevadilo. Byl tam i jeden takový místní zemědělec. S trochou fantazie by se to tam dalo předělat. I jakoby, že by to byla ta vaše farma. Ale třeba nevím, jako jak když člověk by chtěl jako vlastní baráky tady do té hry.
Tak to by asi musel vymodelovat někde jinde, ne? To tady nebudou mít jako kompletní, že si to vymodeluješ a otexturuješ, to asi ne, ne? Si myslím teda. Počkej, tady je strom, co? Tak bacha na něj. No já bych řekl, že už máme přes půlku hotovou. Počkej, koukneme se na mapu. No, to už si myslím, že když to vemu ty okraje, tak to si myslím, že už je přes půlku hotovýho. Pojedu to pak prodat a se zvědavý, kolik z toho tady vydělám. Mimochodem, co sklízíme? Počkejte, kde jsou tady ceny? Jo, to se, jo, ono je tady asi jenom jedno místo na prodej, což je tady Large House Grain, což je tady dole. Úplně na druhé straně mapy ten prodej. A pak bych možná koupil, no nevím, no, něco, nějaký vůz na převoz klád, že bych zkusil dělat dřevo. Štěpku asi ne, to už vím z předchozího hraní, že abych mohl štěpkovat, tak tady většinou jsou věci, které spadají do kategorie velký strom. Já na to potřebuji velkou štěpkovačku. Takže to si nemůžu dovolit. To je až ta velká, která stojí fakt hodně. Ale nějaký teda vůz na klády nebo něco. Že bychom prodávali nějaký dřevo možná. I když to štěpkování je dobrý, protože já tak když štěpku, tak to můžu nakrájet na malý kousky, který můžu nosit v ruce a pak je házet do té štěpkovačky ručně. Což je docela dobrý. Protože manipulace s dlouhýma kládama pomocí nástrojů, ta ještě není úplně dobrá v té hře. Protože jako fyzika jako trochu pokulhává, bych řekl. Asi tak jemně řečeno, jako když pracujete s kládama, tak To musí být peklo, takhle když je vedro v létě, tady sedět v plechové kabině starého kombajnu bez klimatizace, tyjo. To musí být něco. To se asi člověk musí užívat. Panečku. Plechová kavalérie. Seriál komunistický, taková jako samozřejmě propaganda. Tam jsou přesně tyhle ty modrý. Nevím, jestli ten samý model, samozřejmě, E516, nevím. Ale tak přesně takový ten modrý kombajny. Tam ten seriál je černobílej, pokud si dobře vzpomínám. Ale to je prostě přesně tyhle ty kombajny. Tak já budu plnej, doufám, že mi to vystačí až na konec, abych nemusel to pak dodělávat. Pojedu to vysypat. Tak, tohle políčko by jsme mohli dodělat, to už tam toho moc nezbývá. 91%, no tak to bude dobrý, to mi stačí. Akorát, člověče, akorát mi to vyjde. Tak ale mohl bych teda ale s tím traktorem, už teď se tam nebudu motat. Teď to tady vezmu, vypnu lištu. Tady to postavím, otevřu. Tak, půjdeme do traktoru a zajedeme pod to. Tak pojď, můj milej Zetůrku. Jo, on se tam už se mi to tam neto. Tak, dobrý. Jej dopředu, jeď kamaráde. Tady to trochu otočíme. Najedeme si pod tu rouru. Tak, pěkně. Tak, ke konci, tam ještě to nemáme vůbec. To obilí a to mi akorát vyjde, člověče, to jedno pole asi na ten valník koukám. Teď jsme skoro na půlce. No. To bude akorát, člověče, všechny ty stroje tady na to. To je super.
58, 59%, hele, 61% mám teďkom. 61%, tak sundáme, tady couvnu trošku, otočím a jdeme pokračovat ve sklizni, už toho moc nechybí. No a pak teda musím vybrat nějaký pluh, ten vezmu za ten kýrovec a půjdu s tím zorat. Možná bych si mohl pořídit ještě jeden traktor, protože budu potřebovat skultivovat a pak hnojit. Skultivovat, zasít a hnojit. Mám vůbec, počkej, co to mám za ty stroje? Mám kultivátor, mám secí stroj, a ten secí stroj umí i hnojit, ale to mi nestačí, protože já budu potřebovat třikrát pohnojit. Protože mám těžkou obtížnost, takže já budu potřebovat ještě hnojičku, takže bychom koupili asi nějakou takovou tu na ty tekutý hnojiva. A tím bych pak ještě dvakrát pohnojil, až to bude zasetý. Já myslím, že tady můžu i pustit majáček. To bych měl asi pouštět majáček, až půjdu jezdit po silnicích, co? Tak. No a tady už to bereme úplně z toho cípu. Takže to už to je akorát ten, jak tady čumí ten, tak to akorát budu muset ještě víckrát projet a bude to hotový. To jsem zvědavý, kolik si vydělám. Jo, tady bude vidět ten prostor toho kombajnu. Jak se to tam sype. Možná bych to teď mohl vzít. Počkej, já tady vezmu to, co jsem vynechal. Ať to tady takhle hnusně. Oby se zaoralo, ale je to škoda, že jo, to tady nechat. Možná bych sem to tady mohl vzít nějak. Že bych to, to jak problikává, je fakt ošklivý. Ale tak třeba když to zorám, tak to bude dobrý, protože se možná předělá i ta hlína pod tím. Možná bych to tady mohl takhle nějak jako o to, abych pak nemusel tolikrát jet. Tak 45%, no to už mi asi snad vystačí i na zbytek toho pole. Obsah toho kombajnu. To ještě asi nedám na jednou, co? Ještě budu muset projet asi na zpátek, veď. No, člověče. Možná ne. Možná to vyjde. Když tam se to rozšiřuje. Tak tam ještě kousek
takový mikroproužek zůstane, tak ten vezmem a hotovo. Pak to odvezu prodat a uvidíme, jaký jsem udělal profit. Jo, ubylo pár litrů, koukám 372, ale přesto si myslím, že by ta spotřeba měla být větší asi. Tak, líp pro nás, viď? Nemusím ji jezdit tolikrát tankovat. A je tady i přenosná, ale převozná jako nádrž na naftu. Támhle koukám, ještě něco zbylo, tak to vezmu. Tady takový zbyteček. Tak. Tak a můžeme to jet vysypat. A jet prodat. Tady máme sklizeno. Hop. A je to. Můžu složit lištu? No nemůžu, člověče, jak to, že nemůžu, musím přepnout se na ní jasně. Tak. To už bude připravený na převoz. Ale a už je to prázdný. Takže můžu složit rouru. Tak. A jo, ono to má i takhle vymodelovaný hezky, že tady opravdu je ten šnek, který to dopravuje. To je parádní. A jedeme. Tamhle z toho pole se myslím dalo někde vyjet. Na tu silnici. Takže jedeme úplně dolů prodat zrno a uvidíme, kolik za to dostaneme. A tadyhle to není na silnici, na tu polňačku akorát. Tak pojedeme po polňačce. Aspoň to budeme mít autentický. Oh yes, to je terén, panečku. Ty hory tamhle vzadu tomu dělají hodně, jakože to nepůsobí, jako že bys byl v Čechách, že jo? Protože v Čechách takovýhle velký hory jako moc nemáme. No, jste tady na procházce, pánové. Tady je nějaká vodní ploška. Co to bylo? To byl člověk? Mohli by tady udělat i rybaření, tyjo. To by bylo, myslím, taky docela zajímavý, kdyby se tady dalo rybařit. Tady roste řepka asi. Ty mise, co jsou tady u těch polí, který ještě člověk nevlastní, tak dělat nebudu. Protože tady se dal někde odbočit, jo, nedalo, to je pod tím, aha. Protože to by, jako, je to dobrý na získávání peněz, ale zdá se mi to jakoby pro moje scénáře, který jsem si určil, tak takový jako nereálný. Kupovat pole si prostě budu za plnou cenu. Tak, tady někde by se to mělo prodat. Počkej, tadyhle je závora a šipka. Závora se nám otevře, když tam, jo. Dobře. A tohle je váha. Která evidentně nefunguje. A tadyhle někde. Aha, tamhle je výsypka. Tak ukaž. Tam najedem. Jak je to velký? No, moc velký to není. Tak tam budu muset najet tak, aby tam visel nad tím jenom ten valník.
kam vykládáme, vyložit na stranu, vyložit vpravo, vlevo. Aha, to je, jo, takhle, aj, to je ten, co se vyklání na strany. Takže my ho chceme, stojíme spíš, takže chceme vykládat vpravo, co? Takže vyložit vpravo. Tak, jo. A prodáváme, hele, kolik z toho dostaneme? Chvíle napětí, 4200 euro. To není mnoho, ale bude to stačit na to, aby jsem si koupil nějaký pluh, 13 000 nejlevnější. No, potřebuju ho tak jako tak, že jo. Ty jsou oba dvoumetrový, ten už má 3 metry, ale stojí 22. Jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? Stojí, oba stojí 10 euro na den, oprava. Tenhle vyžaduje víc koní, aby si s ním mohl dělat, ale stojí oba 10 euro provozu a jsou oba dvoumetrový a mají oba 15 km za hodinu. Tenhle je třímetrový, ale stojí 22 tisíc. To je o 10 tisíc dražší než tenhle. Takže asi koupíme tenhle. Jo, on je ten rozdíl, tenhle má kolečko a tenhle ten nemá. A ten má ty 3 metry, to by bylo asi lepší pro nás, co? Dobře, rozšoupneme se a koupíme tenhle ten 3-metrovej. A já už budu teda končit pro dnešek, ale ještě se mrknu na to, jak to bude vypadat na tom kýrovci, jestli případně asi... Já jsem mu dal dvojitý kola, jo, ale tak to ještě tak... Hele, on k tomu nejde připojit. Je blbost, ne? Připojit. Jo, dobrý. To je možná blbost, co ty dvojitý kola na tom kýrovci. Počkej. Já je odstraním. Chevroleta tady zatím někam zaparkujem, toho asi nějak extra moc využívat nebudu. Ty světla trošku nefungují, trošku jsou rozbitý. Tak počkej, tohle by mělo jít snadno udělat, když tady zajedeme s tím na ten, do toho servisu. Tak by to tam mělo jít to vozidlo upravit. Tadyhle je... sakra. Proč to vzalo ten? Jak to toho kýrovce? Tak počkej, jak já to odpojím. Zajedu se s tím kýrovcem. Tak pojď konfigurovat dvojitý kola, dám mu standardní kola. Můžu mu nastavit i jinou barvu, ale myslím si, že tohle je taková ta klasická barva rávku, no, nebudeme zbytečně měnit. Tak konfigurovat. Ano, jsem zaplatil 1000 euro za to, že mi sebrali kola. To je fair. Tak tohle teda teď už víc asi lepší. Počkej. Tak, dobrý. No, a to si necháme na příště už. Tak. Dobře, takže to byl první díl farmy. Dneska jsme nevydělali vůbec nic, naopak jsem chudší, protože jsem musel koupit tady tohohle strojáka. Takže mám 31 tisíc necelých euro, začínali jsme na celých 50. Takže trochu jsem vydělal za prodej, ale bohužel museli jsme investovat do techniky, aby jsem si koupil na orbu tady ten. Takže mimochodem spustit pluh, jo, on se dá otočit ještě, že mu si můžeš orat na jednu i na druhou stranu.
Jasný. Docela dobrý. A tím pádem asi příště půjdeme poorat políčko. Takže já se s váma loučím pro první díl mojí farmy, který se dostal od strýce. Což můžu se trochu snažit, abych tady něco zvládnul, no, tak uvidíme. Zatím jsem jednou posekal pole a můžu pustit maják. Kabina je krásná, nevím, proč je na pravý straně teda řízení. Ale tak. Proč by ne? Dobře, já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se hrozně moc hezky, uvidíme se u dalších videí, případně live na Twitchi a užijte si života, díky moc a nazdar, ahoj.